Dobrý den, já vás vítám na úvodní lekci cvičební metody Pilates. Nejprve vyzkoušíme správné dýchání. U Pilatesovy metody se vždy nadechujeme nosem a vydechujeme ústy. Nádech je do šíře hrudního koše a s výdechem vždy aktivně stáhneme břišní svalstvo. Nejdříve vyzkoušíme společně. Po prodýchání těla přejdeme k rotaci těla vzadu. Pokrčíme ruce v úrovni prsou, nadechneme se a s výdechem půjdeme rotaci těla na jednu stranu. Nádech, vrátíme se zpět a s výdechem půjdeme na druhou stranu. Nádech je vždy na střed a výdech je vždy do strany. Nezapomeneme s výdechem aktivně stáhnout břišní svalstvo. Po celou dobu krásná rovná záda. Dalším cvikem bude stretching páteře. Vzpažíme ruce nahoru, provedeme velký nádech a s výdechem pomaličku klesáme obratel po obratli dolů ke koníkům. Dole se opět nadechneme a s výdechem zvedáme tělo zpátky do pozice zpříjmeného sedu. Ještě jednou velký nádech, s výdechem klesáme dolů, dole se nadechneme a s výdechem opět zpátky nahoru. Dalším cvikem bude stovka. Nejprve se dostaneme do pozice na stovku. Pokrčíme jednu i druhou nohu, zvedneme jednu i druhou nohu do výšky, dále zvedneme hlavu a vytáhneme paže směrem ven. Budeme provádět rytmické krátké dýchání na 3 doby. Nádech, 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 výdech, výdech, výdech. Pokročilejší napnou nohy do výšky a pokračují dále v rytmickém dýchání.
ukončení cviku zabalíme nohy směrem k hrudi, hlava klesne dolů a chvilku se v relaxační pozici prodýcháme. Potom přejdeme na cvik zvaný most. Pokrčíme nohy, opřeme chodidla do podložky a nohy dáme na šířku našich boků a tyčlí. Ve výchozí pozici se nadechneme a s výdechem zvedneme nahoru nejdříve pánev a potom také páteř. S nádechem klesáme opět dolů, nejdříve putuje páteř a pak teprve pánev. Ještě jednou nádech, výdech nahoru a s nádechem klesáme pomaličku obratel po obratli zpátky dolů do podložky. Nyní natáhneme obě nohy a přetočíme se směrem na bříško. Dalším cvikem bude labuť. Opřeme čelo do podložky, ruce dáme podél těla a nožky dáme lehce od sebe. Ve výchozí pozici se nadechneme a s výdechem zvedneme těsně na podložku, hlavu, ruce a nohy. Oči se dívají stále směrem dolů do podložky. S nádechem potom klesáme zpátky dolů. S výdechem vždy napneme celé tělo a vytahujeme se směrem do dálky. Nádech naopak klesáme dolů a uvolníme celé tělo, celé svalstvo. Dalším cvikem bude relaxační pozice sedu na patách. Postavíme se na všechny 4. Hlavu dáme mezi ramena. Zkontrolujeme také postavení těla. Dlaně a kolena by měly být ve stejné rovině. Nadechneme se a s výdechem klesáme s hýžděmi směrem dolů na paty. Máme dlouhé ruce a chviličku prodýcháme danou pozici. Nádech nosem, výdech ústy.
Posuneme ruce ke kolenům, dosedneme na paty a v relaxační pozici jsme ukončili naši úvodní lekci a já se na vás budu těšit na příští hodině.